Zdárek, doufám, že to nahrává. O co? Jau! Sluchátka. Takže, o co jde? Že já mám prostě web. Tam se normálně přihlásím takhle. A tady mám plužinu. Tenhle ten web nemá... Jo, jméno je správný. Tenhle ten web, oni teď dělali, byly velké aktualizace, takže to. Nemá v sobě nic jiného, než jeden jediný plugin. Jo. Čekat. Změním grafiku, já se teď s tom nezorientuju moc. Webadmin. Jo, takhle, pardon. Tak. Já tady mám, že jsem stane. Takhle vypadá základní WordPress. Tak. A tenhle ten, má to v sobě plugin, krom nějaký ti security a tak, a jmenuje se to MineWP Dashboard. Tak. A tenhle ten plugin umí to, že se umí připojovat na pluginy MineWP Child, které jsou v jiných stránkách. Takže já do té stránky, kterou chci aktualizovat, nahraju ten MineWP Child a tady ten MineWP Dashboard tak je na té hlavní stránce. OK. Takže já se tam také přihlásím. Jo. A dám synchronizovat a všechny ty stránky, co tady mám, tak se mi synchronizujou a pak se mi dělají updaty. Jo. Každý den to udělám prostě, projedou se mi tam všechny možný ty, všechny možné možnosti a pak to mám prostě všechno. Některé weby mi nejedou, tak ty mi to napíš s vykřičníkem. Prostě tady jsou ty moje šílený subdomény. No a až se to synchronizuje, tak potom ti to ukážu a já tam teď teda aktualizovaný, takže ono asi nejspíš tam nic nebude, ale tak počkáme chvilku, no a se tady mezi tím kousnu do jídla. Špená. No. Prostě se to synchronizuje. Tam tarararatarararam. Natáčím ti video a ve videu je vidět, jak ti tohle píšu. Shit. Vždycky napíšu špatně smajlík. Tak, co bych ti, když už jsem tady, tak bych ti mohl něco ukázat hezkýho. Co mám zajímavého na počítači, no radši ne. Přece na to budu dávat na YouTube. Jo, mám těch webů dost tam, jo, takže mu to chvilku trvá. A synchronizace spočívá v tom, že on si přečte ty ostatní weby, co tam všechno je. Sám si to naloaduje. A to je 24 updateů, hele. A dám update a mě tady napíše, co všechno se bude, ale WordPress Core se bude aktualizovat. Tak dám yes. No a nechám to jet. Menhiršem chodí chybu, protože tam nemá tu aktualizaci, kterou jsem chtěl. A postupně ostatní weby mi takhle bude projíždět. Všechny ty pluginy a co jsou nové aktualizace. A nemusím to řešit na každém webu zvlášť a hlavně mám všechny weby pořád aktuální. No. Takže značně doporučuji. Už se něco povedlo? Ne. Tak chvilku počkáme. No. Fyzika klusík, ale už se nainstalovala, takže když se podívám na fyzika klusík, tak už jde krásně aktualizovaná, už tam není nic a tak. No. Ještě někde něco. Klavír klusík, ale tady se podívám na klavír klusík. Tak ještě uvidíš tedy, že mám jednu aktualizaci a poté, co to tím projede, když dám reload, tak by tam možná mohlo být web ve stavu údržby. Já mu dávám, co? No tak. Pracuje na tom. On dělá všechny paralelně, třeba 4-5, takže mu to chvilku trvá, jo? No. Ještě jednou. Tak a už to zmizelo, protože už je všechno aktualizovaný. Jo. Jediná chyba mi tady vyhazuje ten menhir, protože není zaktualizovaný. Nemůžu dávat novější, prostě nic. A to jeden ten můj web je zastavený, ale ten tady není, protože tím pádem nemá aktualizace. A takhle aktualizuju. Takže doporučuji tenhle systém. Jo, MineWP, dashboard na hlavní stránku, vyrob si nějakou prázdnou web, tu
administraci, něco jako moje WordPressy darknet.cz nebo něco takového, prostě jak to mám já tady. A ten web nebude umět nic jiného, než bude mít ten dashboard. Jo, a je to všechno zaktualizovaný. Jo. A ten dashboard potom tady z těch sites, tak já dám přidat novou. A normálně zadám web, přidat novou a zadám, jak se ten web jmenuje. Jo, tady normálně web. Administratorský username samozřejmě. A pokud možno vypni to HTTPS tady, že to nemáš na serveru. A bude to prostě fungovat. V momentě, co tam bude nainstalovat ten child. Když tam není, tak tam není samozřejmě. A může to být na různých webech, na různých serverech, prostě kdekoliv. Je to umí to povídat mezi sebou, jo? Takže doporučuji tuhle tu stránku na... Tak, takže tak. Zbytek dobré chutě a dobré noci. Čau.